Tak pokračujeme ve výrobě kozáckého kabátu podle obrazu Ilie Repina. A minule jsme předli, že jo, a to předení je zdlouhavá činnost a bude trvat dlouho, takže teďka furt taky ještě předeme. A já tohleto dlouhé a dlouhé předení využiju na to, abych dneska jako nepokračoval s tím celým postupem a místo toho povídal něco o historii předení a o těch mých zkušenostech a tak dále. Zkušenostech tady konkrétně při té výrobě toho kabátu, jo. Takže technologie předení byla vymyšlená někdy v pravěku. Nevíme kdy, to se nedá úplně doložit. Pravděpodobně na to ten pračlověk přišel, když si hrál se srstí z nějakých ulovených zvířat, že jo. Zkoušel si s tím tak jako různě blbnout a napadlo ho to zkroutit. A už musel být dostatečně inteligentní, aby si uvědomil, že tím zkroucením získal něco zajímavého, co by se dalo použít. Takže někdy během pravěku tahle situace nastala. No a už ten pravěký člověk vlastně začal vyrábět přízy. A nejdřív to skutečně asi dělal tak, jak jsem to ukazoval minule, to znamená v ruce nějakým kroucením, případně pomocí dřevěného háčku, který se dá válet po stehně a to je o něco rychlejší. Jenomže velmi rychle jako zjistil, že to je pomalý. A kdybyste chtěli dělat tkaninu, jako třeba na oblečení, což on možná chtěl, tak prostě to předení tímhletím způsobem bylo šíleně pomalý. A proto už v pravěku lidi vymysleli vřetínko, to, co jsme dělali. Jo? A vřetínko byl strašně chytrý vynález, protože to skutečně urychlilo to předení. Bylo to, je to dobrý účinný způsob na předení. Jo? Fakt jako dobrý, že to v tom pravěku vymysleli, bylo to od nich opravdu chytrý. Takže vřetínko bylo super a vřetínko konečně jako pračlověkovi umožňovalo produkovat víc příze, aby třeba si mohl udělat nějaký části v oblečení z toho a tak dále. Takže geniální nápad, vřetínko, pravěká technologie. No, problém je v tom, že od té doby až do 15. století našeho letopočtu nikdo nevymyslel nic lepšího než to vřetínko. To je úplně prostě šílený, jo? Představte si, že jo, na začátku máte nějakého toho pračlověka v kožešinách s kyjem přes rameno, který přede vřetínkem. A teďka se vám začínáte objevovat kovy. Tavíte měď, vynalízáte bronz, odlejváte bronzový meče. Teďka rozvíjí se vám civilizace, zakládáte nějaký ty první civilizace někde v Mezopotámii a v Turecku a v takových místech. Stavíte města, už normálně prostě velký města, máte ten starověk, že jo? Máte válečníky vyzbrojený docela solidníma zbraněma. V Egyptě stavějí pyramidy, jo. Teďka nastupuje Řecko, že jo, s tou svojí úžasnou kulturou a filozofií a Řím, který na to navázal a prostě zase úplně úžasný objevy. Řím neskutečně vymakaný ve všem možným, strašně jakoby moderní, moderně působící doba. A teď se to zase všechno rozpadne a nastupuje raný středověk a zase se formuje ta středověká společnost. Teďka vznikají ty rytíři v těch superplechových zbrojích a s těma špičkovýma mečima, který byly fakt jako hodně vymakaný. A po celou tuhle tu dobu vy předete pořád tím vřetínkem, který se používal v pravěku. Prostě ten pokrok byl úplně šíleně dlouhý, to byly tisíce let prostě vývoje. A za tu dobu se pořád používalo jenom vřetínko. A ono by to nevadilo, kdyby to vřetínko bylo prostě tak skvělá technologie. A ono je jako dobrá technologie, jenomže neumožňuje přijít dost rychle. Že jo? V pravěku, kde jste se oblíkali, já nevím, částečně do kožešin, částečně do tkanin, tak vám to až tak nevadilo. No ale jak nastoupí starověk, vlastně tkaniny už jsou ta jediná věc, do které se oblíkáte a každý potřebuje tkaniny a na tě potřebujete mraky a mraky příze a jediný prostředek, který k té výrobě máte, je furt to pravěký vřetínko. Šíleně v téhle době už prostě šíleně pomalý na to, kolik toho potřebujete. No, jako ten vývoj fakt neuvěřitelný. A teďka v každý té době nad tím pravděpodobně přemýšleli prostě chytrý mozky, protože to trápilo kde koho. No ale nikdo nedokázal vymyslet až do toho 15. století žádnej lepší způsob na předení, než bylo to vřetínko. Prostě to neexistovalo. Jo, je pravda, že ve 12. století se objevilo takzvané spřádací kolo, ale to nepředstavovalo nic úplně zásadního. Spřádací kolo fungovalo plus minus stejně jako vřetínko, akorát se roztáčelo trošku jiným způsobem a rozhodně to neznamenalo žádný zrychlení. Takže až do 15. století prostě vřetínko, který v té době už bylo jako dost pomalý a přitom jediná možnost. No a v 15. století se konečně objevil první vynález, který konečně předení trošku zrychlil a to byl kolovrátek.
začátek, já ani nevím, kde to se strojili, kdo to se strojil. A nebudu popisovat, jak to funguje, protože to je asi složitější, ale to je fakt jako vymakaný důmyslný stroj, který skutečně to předení zrychlil. A zrychlil ho tím, že na vřetínku, když předete, tak tam máte vždycky tu fázi, kdy vytváříte přízi, že jo? Když se vám točí vřetínko a vy jako vytváříte, předete. A pak je ta fáze, kdy to zastavíte a namotáváte na tyčku. Jo? To namotání na tyčku je celkem rychlý, ale přeci jenom děláte to každou chvíli. A během toho celého procesu předení, tím namotáváním na tyčku, kdy se nepřede, strávíte docela dost času, zhruba nějakých 30%. No a kolovrátek bylo zařízení, který vám umožnilo současně příst i namotávat na tyčku. Takže jste tam nemuseli dělit ten čas mezi předení a namotávání na tyčku a obojí se dělo najednou. No a tím jste získali zhruba těch 30% jako rychlosti. Což je chytrý nápad a fakt jako oceňuju toho, kdo to vymyslel. Je to velmi dobře sestrojený a je to dobrý, no jenomže nebylo to dost dobrý na to, aby to znamenalo nějakou zásadní revoluci v té textilní výrobě nebo v tom předení. Jo? Takže kolovrátky byly lepší, takže se postupně šířily mezi lidi si to pořizovali, předli na kolovrátkách to, jo? Ale nebyla to až taková bomba. Aby to znamenalo prostě zásadní změnu textilní, jako v textilní výrobě. A dokonce to nebyla ani taková bomba, aby si to okamžitě všichni koupili a vřetínka zahodili. Ve skutečnosti vřetínka se používaly až do 19. století, když pořád míň a míň, takže vlastně po celou dobu souběžně s kolovrátkem. Oni měli taky nějaký výhody, že jo? Jednak to je malý, lehký, snadno se to vyrobí. Dobrá věc je, že to můžete kdykoliv vzít kamkoliv, že jo? Takže když prostě máte cestu někam, já nevím, na trh, no tak si můžete vzít sebou vřetínko a ve volných chvílích prostě, já nevím, máte 5 minut času, můžete přijít vřetínkem, že jo? S kolovrátkem by to tak úplně nešlo, to už je přeci jenom velká věc, musí se u toho sedět, potřebujete k tomu trošku jako podmínky. Takže vřetínka, jo, šlo taky trošku o zvyk, jo? Některý předleny ještě v 19. století říkali, že prostě na vřetínku jsou schopni udělat lepší nítě než na kolovrátku. Takže věc zvyku tam byla určitě taky. Takže kolovrátek byl určitě zlepšení, byl výrazný zlepšení, ale nebyla to tak úplně zásadní změna a vřetínka to úplně nevytlačil. No a trvalo to až do 19. století, než ta revoluce v textilní výrobě konečně přišla a způsobil jí automatický spřádací stroj, který vymysleli nějaký Angličani v Anglii, a který byl určený pro průmyslovou výrobu a skutečně pracoval plně automaticky. Na něm je zajímavý, že svým způsobem to byl tak trochu krok zpátky, protože on fungoval podobným způsobem jako ty vřetínka. Jo? Takže taky tam dělil ten čas mezi fázi předení a fázi namotávání. Ta bomba ovšem byla v tom, že to mohlo běžet jako samo. Jo? Že jste nepotřebovali ke každému tomu vřetínku jako člověka, ale mohli jste mít jednu mašinu, která točí najednou třeba 50 vřetínkama a točí 24 hodin denně a stačí vám k tomu jediný člověk, který někde jako přikládá do parního kotle. Takže tenhle ten spřádací stroj byl svým způsobem tak trošku krok zpátky, ale vlastně ani nezískal úplně tu rychlost, ale získal tu možnost přijít bez lidí a přijít furt. A to je přesně to, díky čemu bylo možné najednou produkovat velký množství příze, opravdu obrovský množství příze, daleko víc než dřív. A právě díky tomuhle tomu prvnímu vynálezu automatického spřádacího stroje dneska je normální, že prostě si koupíte za 100 tričko u Vietnamců nějakých z Číny, že jo, a za 14 dní ho roztrháte a koupíte si nový. Díky tomu, že ta příze je šíleně levná právě díky těmhletěm vynálezům. Takže říkal jsem, že teda po většinu historie ta produkce příze byla strašně jako pomalá, to znamená, že příze byla drahá, hodně drahá, byla prostě mimo jako finanční možnosti normálních lidí. A látky byly taky drahý, ne protože, nebo ne jenom protože prostě bylo nějak náročný i to tkaní, ale i protože prostě ten vstupní materiál, ta příze byla drahá, jo. Takže jako normální lidi si prostě nemohli dojít koupit kus oblečení, protože to bylo neskutečně drahý, jo. Jako kusy oblečení nebo látky, to je něco, co si jako dary dávali králové, jo. To byla fakt jako drahá věc, kvalitní látka. A normální lidi si to nemohli koupit, prostě hotový oblečení. Nemohli si koupit ani látku, že by si to ušili.
a nemohli si ani koupit přízy, že by si to utkali a ušili. Že jo? Takže z toho důvodu po drtivou většinu historie bylo normální, že každá domácnost si prostě přede přízy pro svoji potřebu. Musel prostě přijít každá domácnost. Nemohly být profesionální předleny, trochu mohly, ale ne moc, který by zásobovali všechny ostatní, jako byli třeba, já nevím co, profesionální kováři, že jo, který kovali pro ostatní, tak, nebo řezníci, že jo. Tak u předení tohle prostě nemohlo být. Opravdu každá domácnost musela přijít a kdyby nemohla přijít, tak to prostě by musela chodit nahatá, protože prostě nemá jak tu přízi získat. Bylo to úplně mimo jejich finanční možnosti. Bylo to předení teda aspoň tady u nás v Evropě obvykle ženská práce, i když ne úplně vždycky. No a každá žena, vlastně toto vřetínko bylo typickým atributem ženy vždycky, jo. Tak, no a jak se předlo mně, jaký jsem měl zážitky tady z předení těch 1,5 km příze? No, ve skutečnosti, jako čekal jsem to daleko horší. Myslel jsem, že mě to prostě bude točit a že budu koukat každých prostě 5 metrů, co přivede, a říkám, je, ještě tolik. Tak nějak jsem to čekal, protože prostě vím, že to bude zdlouhavá práce, jo. Fakticky to bylo daleko víc v pohodě. Udělal jsem to, že jsem si prostě vyhradil na předení večer, kdy stejně normálně nepracuju. Vždycky jsem si pustil nějaký video. Zjistil jsem, že nemůžu pouštět filmy, protože musím koukat pod ruce. Takže jako pozorovat něco ještě na monitoru, to bych musel tak jako po očku a moc bych z toho neměl. Takže jsem si z toho, místo toho pouštěl videa nějaký jako takový ty povídací. Takže jsem koukal na Metatrona, na Shadiversity, na český Vortex tady o počítačových hrách a takovýhle prostě jako věci, Lindy B, že takový ty videa, co si zapnete a pak je prostě jenom posloucháte. A během toho jsem předl. No a zjistil jsem, že mě to vlastně jako baví. Jo, už někdy po týdnu jsem se prostě těšil na ty chvíle, kdy budu přijít, protože to je opravdu chvilka, kdy si pustíte něco zajímavého, co vás zajímá. A jen si tak v klidu posloucháte a přitom jako točíte tím vřetínkem, ale to točení vřetínkem není námaha a není to něco, co by vás obtěžovalo, jo? Je to prostě věc, kterou děláte jako mimochodem, jo? Můžete se třeba drbat za uchem, jeden se drbe za uchem, jiný si točí vřetínkem, jo? Je to prostě práce, kterou děláte a nevnímáte ji jako práci. A naopak to vnímáte spíš jako odpočinek, jo? Pustím si hezký video a prostě dám si ten večer, ten klídek, poslouchám zajímavé věci, poučuju se o věcech, co mě zajímaly, a přitom točím vřetínkem. A už asi po tom týdnu jsem měl automaticky spojený prostě tohleto odpočinkový koukání na videa s točeným vřetínkem. Takže už jsem se na to vysloveně těšil, jako jo, konečně je tady večer, konečně prostě přestanu programovat, už mě to točí a zapnu si to video a automaticky beru vřetínko. Prostě nekoukal jsem na YouTube bez vřetínka. A já jsem původně měl naplánovaný, že budu přijít hodinu denně, no ale upřed jsem tu hodinu a zjistil jsem, že bych jako ještě klidně pokračoval, že tam ještě jsou další zajímavý videa, který bych chtěl vidět a proč u toho tím vřetínkem netočit, že jo. Takže já jsem potom předl každý den vlastně daleko víc, než jsem plánoval. No a celý jsem to dokončil vlastně asi 4x rychleji, než jsem plánoval. Právě díky tomu, ne že bych předl tak rychle, to ne, to se zrychlit nedá, jo, ale tím, že mě nevadilo tomu věnovat víc času, protože prostě čas strávený odpočinkem jsem prostě automaticky doprovázel vřetínkem. No a tohleto, pokud vím, nebo předpokládám, že to je přesně to, co dělali i ty lidi jako v historii, jo, prostě když máte klid, když máte čas, tak prostě automaticky berete vřetínko, je to takový reflex už, a nijak vás to nezatěžuje, protože prostě točení vřetínkem není náročná práce. Takže si úplně dovedu představit nějakou tu ženu někde v tom středověku, která jako už je večer, že jo, ona má uvařeno, děti konečně spějí, že jo, manžel už taky konečně spí a ona se vysloveně těší na tu chvíli, kdy si sedne k tomu ohni, vezme to vřetínko a má ten klídek jenom s tím točením, jo. Fakt si to dovedu představit, protože já jsem to v podstatě vnímal jako podobně. Takže dovedu si představit, jak to lidi takhle tímhletím způsobem zvládali. Další věc je, že se teda scházeli na přástky, že jo, to určitě znáte, prostě vesnice, že jo, se scházela vždycky u někoho a žvanili tam a předli u toho. A to je to samý, že jo, příjemný čas strávíte, prostě třeba ženský, že jo, strávějí povídáním
A přitom ale točej, protože vás to nezatěžuje. Můžou točit řetínkem a nevadí jim to. Jo? Takže já jsem si celou dobu stěžoval, jak to předení tím řetínkem bylo, tak jako pomalý. A ono bylo, ale dalo se to dohnat tím, že prostě jste předli během vašeho volného času a tím se to vlastně jako vyrovnalo. Takže bylo vřetínko pomalý, ale nebylo to zoufale pomalý, protože jste to dokázali zvládat i spolu s jinou prací. Tak no a ještě bych měl říct, proč já sám jsem se vlastně rozhodl přijít na vřetínku a ne na kolovrátku. Jo? Tak jedním z důvodů je ten, že kolovrátek sice mám, ale on už tak jako postupně přestává fungovat, takže jako bych ho musel nějak oživovat a to se mi úplně nechtělo. Další věc je, že u kolovrátku musíte sedět. Jo? A to samozřejmě ve středověku nikomu nevadilo, nebo v raném novověku, ale mě to vadí, že jo? Protože já jsem jako programátor, tak sedím furt v jednom kuse a já jsem naopak uvítal, že u toho vřetínka se můžu postavit. Pro mě jako chvíli stát byla vlastně příjemná jako poloha, zatímco sednout jsem si s tím mohl taky, že jo? Mohl jsem u toho stát, mohl jsem sedět, bylo mě to jedno, zatímco u kolovrátku bych nutně sedět musel. Další věc je, že samozřejmě, když jsem zvolil vřetínko, tak jsem zvolil něco, co si umím sám vyrobit. Takže, jak jsem říkal, jako chci být, si to udělat co nejvíc sám, takže jasně jsem šel pro vřetínko. Kolovrátek bych vyrobit nedokázal, to není zase tak úplně jednoduchý. Takže vřetínko je jasná volba. Samozřejmě, kdybych na to šel jako historicky, tak v 17. století u těch kozáků by kolovrátky klidně mohly být, jako nebylo na tom nic divného. To už dávno existovaly, ale stejně tak existovaly i ty vřetínka. Jo? Ani vřetínko není blbost a v takových těch podmínkách, které jsem si já jakoby vymyslel, že to v nich dělám, tak to vřetínko je logičtější volba. Takže vřetínko mi dávalo lepší způsob práce pro mě, jednodušší výrobu. Bylo samozřejmě o něco pomalejší, ale to mě nevadilo, získal jsem za to jako víc. Takže proto jsem se rozhodl pro vřetínko. Tak jo. Tímhle videem už jsme teda dokončili jako předení, když to trvalo ve skutečnosti přes měsíc. No a v příštím videu se začneme chystat na tkaní, to znamená, vyrobíme tkalcovský stav.